Ahoj, děti, podíváme se na stranu 46, na úvodní žlutý rámeček. No, vlevo, co vidím? Vidím zde násobení, vpravo vidím dělení, ale je zajímavé, že tady se násobí pouze číslem 10 a tady se zase dělí pouze číslem 10, takže to bude o násobení a dělení číslem 10. A vidím tady ještě nějaké zjednodušené pomůcky, tak na ty jsem opravdu zvědaví, podíváme se na video. Tak, čím začneme? Násobení číslem 10. Co tady je? 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 korun rovná se 100. Takže násobení číslem 10 a dělení číslem 10. 100 děleno 10. Takže tu 100 korunu zase rozdělím na 10 koruny. Přepočítám 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Takže 10 krát 10 rovná se 100, 100 děleno 10 rovná se 10. Tak teď jsem zvědavý, čím budeme pokračovat. S jednodušenou pomůckou. Přečteme si, násobíme-li číslem 10, připíšeme za násobené číslo 0. Tak počkat. 10 krát 10. Násobené číslo je 10, násobím ho 10. To má 0, to znamená, že za tu desítku přidám 0. Rovná se 100. Aha! 20 krát 10. 20 je násobené číslo, krát 10 přidám 0, rovná se 200. 12 krát 10 rovná se 120. Ano, 120. 47 krát 10. Násobené číslo 0 k tomu 470. Výborně. Zjednodušená pomůcka tentokrát na dělení. Dělíme-li číslem 10, odebereme od děleného čísla 0. Tak, jak na to? 100 děleno 10. 100 je, na, 100 je pardon. dělené číslo a dělím ho 10. Takže dělené číslo a Protože dělím 10, odeberu 0, rovná se 10. 900 děleno 10, odeberu 0, rovná se 20. Aha, 340 děleno 10, 34. 420 děleno 10, 42. Výborně, tak teď už tomu rozumím. Podíváme se do prvního cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte tak, nejdříve je tam násobení deseti, tak se na něj podíváme. Takže 50 krát 10, čili násobené číslo je 50, násobím deseti, to má nulu, přibýšu nulu. Ano, rovná se 500. 80 krát 10 rovná se 800.

73 krát 10 rovná se 730. Násobené číslo je 73 a protože násobíme 10, přidáváme 0, připisujeme 0. 730. Bezvadný. Tak, teďka se pustíme, teď se pustíme ještě do toho. Dělení, tak, takhle si pomůžeme tou tabulkou, jak to tady je, dělíme-li číslem 10, odebereme od děleného čísla nulu. Takže 300 děleno 10. 300 je dělené číslo, ale my od něj odebereme nulu, protože dělíme 10. Takže se to rovná 30. Tak dál. 500 děleno 10. Má tady jednu nulu, desítka, Odebereme jí odděleného čísla, rovná se 50. 280 děleno 10, odebereme tu 0, rovná se 28. Tak, tohle nám už pomohlo, takže se podíváme tady, aby sami. 620 děleno 10, rovná se 62. 620 a pryč, protože děleno 10 to má jednu 0. 62. 480 děleno 10 rovná se 48. 360 děleno 10 36. Vždy pro jistotu se díváme a kontrolujeme výsledky, všechno máme v pořádku. Ale já si myslím, že tohle se dá lehce zapamatovat. Násobíme desetí, připisujeme nulu. Dělíme desetí, odebíráme nulu. Rozumíme tomu? Já si myslím, že ano.